Tak vás opět vítám u dalšího videa. Tentokrát si řekneme další odpověď na otázku, co mě pokládáte. Víš, Lukáši, já nevím, kde chci být. Já nevím, kde budu. Já nevím, co budu dělat. Ty to nevíš a já to mám vědět? Ale dříve jsem taky nevěděl, kde chci být, co budu dělat, jaký mám být a tak dále. Že jsem to taky nevěděl. Neříkám, že teď to vím momentálně, ale vím, kde chci být. Neříkám, že tam jsem, ale vím, že tam budu. A vím to z jednoho prostého důvodu, protože si věřím a člověk, který si věří, člověk, který má vizi, člověk, který moc dobře ví, co je potřeba pro tu vizi udělat, tak to udělá. A hlavně, když už jakoby si to navnímáš, někam napíšeš, doporučuji to napsat, navnímáš si to, tak pak to budeš filtrovat skrze to, co věříš. To znamená, můžeš si to dát jako na příkladu, já nevím, třeba koupíš si pak třeba žlutý auto, do té doby řekneš, ale tady to auto nikde tady nejezdilo. Prostě tohle auto nikdo nemá, to je jakou značku. Najednou si to koupíš a najednou během pár měsíců zjistíš, tyjo, teď ono je tamhle, najednou vidíš 10 aut a říkáš si, ty lidi se to snad koupili, anebo jsem se na to dříve nezaměřoval. Dříve tam nebyla ta pozornost. A o tom to celé je. Urči si tu pozornost, řekni si, kde chceš být, napiš si to a konej. Nic jiného nepotřebuješ. Vůbec nic jiného není potřeba. Takže do toho držím ti palce, ať si sám zacílíš ten svůj cíl, ať sám moc dobře víš, kde chceš být, a protože je to stejný jako s letadlem. Prostě když bys nastoupil do letadla a letadlo by nevědělo, kam má letět, tak nedoletí nikdy. Nikdy nedoletí. A je to celý jenom o tom chtít vědět takhle. Chtít vědět. Takže se mějte, pleťte si svý sny, radujte se ze života a užívejte si hlavně ten život. Protože o tom to celý je. Mějte se.